Zdravíčko, tady Peklim. A Pejdo. U dalšího dílu série Pejdo a Peklim hrají Pejdo Craft. Já to mám přesně opačně, já to mám, že Peklim a Pejdo hrají Aha, tyjo, Creeper. Či? Nevím, to je jedno. Creeper s obrovskou hlavou tu chodí. Creeper si nasadil Pejdovo tělo, někde ho ukořistil a maskuje se jako Pejdo. OK, no, takže jak vidíte, změna od minula. Přestěhovali jsme se, protože jsme usoudili, že v té vesnici je to takové zmatené a úzké uličky a podivné takové zombíci, není tam moc přehled, co se děje kolem. Takže tady na kopečku jsme postavili společnými silami malinkatý domeček jenom na pár beden. S prostě. Anténou. Jaj, hej. No, máme dřevěnou máme dřevěnou anténu. Prostě, no. A obokom to může být ještě. Ej. Je to jenom zase, no, jako, není to definitivní, je to jenom nějaká provizorka zatím. Tuto Peklin postavil zase svůj kravín, taky oblíbený, vlastně to nenatáčám, to musíš ukázat ty. Aha, jo, vidíš. No, tady klasická ohrada, Pejdo dostavil standardní přepouštěcí systém, já už jsem to nestihl včera. Ale už máme teda krávy, tady jsme vysadili nějaké stromy, protože tady široko daleko není rozumné dřevo, všude kaučukovníky a s těma se moc nedá. Ale to se dobře s nimi topit. Tak, a co ještě, no, políčka různé, tady je generátor cobblestoneu s lávou, trošku jsme pokopali v okolních vesnicích. Jeskyních a bramborové políčko a nějaké květinky a tak. No a dneska máme hlavně, jsem slyšel dva plány. Jednak já chci krátce pohovořit o tom, co už jsem pochopil z těch modů, zatím pár nějakých, co mi jako došlo, jak to funguje. A Pejdo snad připravil první nějaké konstrukce v rámci, jak se to jmenuje, ten mod? Čí? Konstrukt? Jo, Tinkers. Ano, Tinkers Construct, jo. Tak. Takže tak. Takže jdem na to. Tady jinak ty dva majáky svítí, to jsou waypointy někde v podzemí, co mám. Jo, našel jsem. No. Ano. Dohovor. Našel jsem první, jak se to jmenuje, spawner. Ne, spawner na zombíky. A prý se díky těm modům tady dají spawnery převážet, tak si ho někam asi převezem výhodně a uděláme nějakou pastičku, farmičku na zombíky. To by se zišlo, bo to má třeba 30 levelů na takovou úplnou hloupost. XPčka se to dají používat ještě nějak jinak taky? Díky za brambory. Používat na enchantování a i už nevím, a už asi na nic jiné. Hej. Cholera. Tak, takže co? Takže jdeme ještě moje teorie a pak teda předvedeš ten Tinkers. Co jsem zatím pochopil, tak dvě věci. Jednak je to teda, jsou tu ty plyny, co už jste viděli v minulých dílech, když se kope například do uhlí, tak z něho vypadne uhelný prach. Počkej, Peklim, teraz ti něco ukážem. Pozeraj směrem na obohu, když já vykopem tento cobblestone. Víš? Ne. Jo, jde para. Stupa para. Hej, to je taky součást těch plynů. Dá se chytat a něco s ní dělat? No, nedá. To je prostě vodná para, která je na nič. Hej, ta je otravná, akorát, že tě může spálit. Když je nízký strop, tak by mohla něco dělat, ne? Špatně. No, můžeš se, jako, ne, až taká nebezpečná, ale když si v něj strašně dlouho, tak se můžeš začít dusit, jako. Jako když spolu dlouho vo vodě, alebo tak. Aha, hej. Jo, no a takže jako různé plyny, jednak teda tady vidíte, když se potká lava s vodou, tak pára, a když se rozbije uhlí, tak uhelný prach. To je to jisté, i při obsidiáně to vzniká, takže zalievaně... Když zaliješ, no, na obsidián, jo. Hej. No, voda s lavou, jo. Ak počujete chrumaně, tak to je ode mňa. A pak jsou teda plyny, které jsou v různě v jeskyních se vyskytují a některé jsou těžší než duch, některé jsou lehčí než duch, tak buď to vám uletí nahoru, nebo vám uletí dolů. A jsou různě hořlavé, některé jenom hoří a některé vybuchujou. Takže na torčku, když někam dáte torčku a pak kopete poblíž a najednou je tam plyn z té díry, co jste vykopali, tak bum, nebo to hoří teda. A dají se ty plyny i nějak jakoby sbírat, trubkama vodit a v podstatě asi taková...
anebo do flaše brát, hej. Dá se přímo jako z toho z té jeskyně to vzít z plynu, nemusí nejdřív do zásobníku. Zoberím flašku. Dá se rovnou. A... Hej, jak voda se nabírá, že klikne se. A... No, jo. Tak asi. Aha, no a nejzajímavější asi mi tam připadá teda, že z toho dá udělat pec, která se topí tím plynem. A ona začíná pomalu a postupně se rozjíždí čím dál víc, takže se dá. No, keď sa nažaví, tak to pečí asi sami za 6krát alebo tak nejako rýchlejšie, takže hej. Oplatí sa a zdá sa mi, že ten jeden plyn vydrží na 10 temu alebo nejako takto približne, takže. Hej. A zase na druhou stranu, na malé hromádky to nemá smysl, pretože to sa ani nerozjede, takže to chce fakt, když už sa nazbírá hodne věcí napálení. Napríklad vlastaky ironu alebo tak. Hej, tak pak asi, no. Uvidím ešte. Ja som to skúšal v kreatívu a... Teraz... Ano? Najbližší dielou budeme to potrebovať, pretože ja mám taký jeden plánik ešte. Čo urobíme a tam budeme na to potrebovať kopu stone sorbou, takže. Hej. Preto som tu urobil aj túto sugarcane farmu, pretože budeme potrebovať aj veľa sugarcaneov. Aha. OK. Takže tolik... Ups, chodíš? Sem... A ešte vedaj do čestí. Cože, no ja som si říkal, že to dám niekam pryč. Už tam je 55. Hej, ja som včera sklidil jednu sadu, myslím. No a... To jsou ty plyny a pak je tu ještě jídlo, co jsem tak pochopil, mod nějaký city něco a jeho část jako o jídle. Tak. A ten teda přidává nová jídla, různá složitější, které se dají kombinace jídel, jako hamburger z hovězího a chleba, myslím, dohromady, nebo kuřecího, nebo jak to je, takové různé kombinace. Ale má za následek, že ty klasické jídla, co jsou v Minecraftu, skoro jako dávají strašně málo toho. Té sitosti, musí se dělat ty složitější. Dávají len polovicu z toho, čo dávali predtým, takže... Aha. Nejjednodušší je právě a asi... A keď si to vyrátam, tak keď si urobím čipsy, tak pridajú to nejako isto ako pečený zemiak. Alebo aha, keď si vykraftím hamburger, čo sa rovná dva chleby plus jedno pečené mesko, tak sa rovná to isto, ako keď som samostatne v klasickom Minecrafte zjedol dva chleby a jedno mesko. Hej, tak to by tím pádem třeba ten hamburger byl výhodný, že dá jako hodně tím pádem. Maso plus dva chleby je asi víc než jo, a zabírá jenom jedno místo, jakoby na rozdíl od toho, že to zabírá dvě, nebo tak, no jako nějaká výhoda tam je. Nejjednodušší pro začátek jsou asi ty brambory, kde se brambora se upeče klasicky a pak se ta upečená brambora znova upeče. A je z toho čipsy, které dávají asi 2,5, myslím, sitosti. To je taková nejjednodušší zpočátku, než je něco lepšího k dispozici asi. Tak. No a ještě tady poslední, co jsem tak, a to prý je jinak už, jak jsem slyšel, ale to se dozvíme, ještě jsem schválně to nechtěl nechat si vysvětlit, že to na kameru vysvětlíme. Když se nakopou, jelikož je tu několik těch modů, které například všechny, jsou tu tři mody, které přidávají měď. Je tu Industrial Craft 2, Linux Cities a Galactic Craft. Všechno je to copper ingot, jak vidíte. Původně to všechno byly taky copper rudy, které nejdou dohromady. Jo? Spojíte, oni nedáte je na jednu hromádku. Oni jsou prostě zvlášť. A stejně i ty výsledné ingoty se drží zvlášť. Nedají se nijak na sebe naházet. A prý to nějak jde. Takže jak? Tak zoberte tři tin. Zoberu tři tiny. No. Dej do craftingu a já jich tam poprhadzujem, dobré? Ty tak, to už budeš vidět. Hej, to tam nejde se shiftem, zajímavé. Jo, nejde vlastně, to nevykám. No a... Tak, já to teraz povyberám, ty aha, to vidíš. Teraz zoberiem z Phoenix Cities, dám například takto a dám jeden z toho. Vidíš, a už mám CZčka. Počkej, spěcháš, ten blok vznikne. Okay. No. A to bylo to 8, dám. Můžu těch 9 prostě libovolných, kombinace libovolná, všech 9. Hej? A teď to rozdělíš zpátky. Takže teraz dám takto. Napríklad, a vidím, že mi zvyšilo 11, tak napríklad to urobím takto, že potom to všetko vezmem a toho sem takto nahážem. A zase mi vznikne z Industrial Craftu a zase mám 9 ďalších. Zase sem dám jeden a takto postupujem, až kým nemám všetky. A všechno je to Industrial Craft? Nebo to jde volit tím, jak to tam dáš? Všetko to je už Industrial Craft, to je akože defaultný mod. Hej, aha. Takže teď máš ty bloky, tinu? No, ja ti to potom hodím, keď to všetko dorobím. A ty, když pak zpátky rozdělíš, tak už jsou to všechno Industrial Craft. Ale dají se přitom používat i na recepty z těch dalších dvou modů. Hej.
Tak to je pěkné. To už je ono? To už je na ošetření, no, to už je všechno. Tak já to mám zpátky, jenom tak jako symbolicky. A jde to se všema těma, jo? Ten měď a tak. Takže všetkými pak tím orečkami, které samozřejmě jsou len samostatně z jiného modulu. Například, keď je nějaký titanium, to je len z Phoenix Titis, takže... Hej, tak není s čím spojovat, jasně, když je to jenom jeden broš. Aha, tak jo, tak to je šikovné. Trošku klikání, ale dá se tím pádem redukovat místo. Jo. Uranium nešlo dostavit a předpokládám, že uran se nějak jinak čistí v nějakém jiném zařízení než v peci. Uran se musí nejprve nadrtit a potom, a zase keby si ho vypálil, tak ono ti by to dalo radiaci a tak dále, takže... Aha, no to nešlo to vůbec, on to odmítl tam dát. Uh-huh. A petroleum jsem ani neskoušel, to předpokládám, že je blbost zapalovat. No, on se odtá použije jako palivo, takže a pěkně vydrží 12, tak se rovná 1,5 uhlí. 6, no prostě, samozřejmě ti 4, co tam mám v druhé, tak by mali vydržet na 3/4 staku. No, tak něco stak by mali vydržet určitě. Hej, 48 by malo být. No, dobrož. Já jsem si započítal jako malé děcko v škole, to mi napadlo, že to můžeme vynásobit, že 12x4 a to je 48. Hej. Ještě teďka nevím, jestli jsme ukazovali vlastně, jak se dělají všechny ty, máme tu ten Iron Furnace a Iron Bednu. A Iron Furnace se obloží železem, obyčejná furnace. Stač čtvorku. A nic, jo, už jo. Jo, dívám se, kde je, který z nich, ne, tady je, tady jsou lepší, tady je jenom generátor a electric furnace. Počkej, tak vlastně stáč trojku. Jo, to je, z čeho, jo, už to vidím, jo, ty iron platey kolem, a když kliknu na iron plate, tak iron plate je, ano, a hammer je irony a tyčky. Ale hammer se dá použít na 80 iron plate, takže v podstatě tam to je, stačí jeden. Cože, on se jako nestratí? Když dáš do craftingu, tak se nestratí, on se odoberie v podstatě jako v nástroju ta výběr. Aha. A dá se použít na 80, takže je to také šetrné trošku aspoň. Vida. Dobře, vidíš, to se hodí. Takže to je furnace. A takže tím pádem stejně trojku u bedny. Jo, obloží se obyčejná bedna ironem. A ta má, že je větší vlastně, to jedno bedna a přitom má místa jak dvojbedna, jestli dobře vidím. A ten pracovní crafting station, jo, jenom se bedna v podstatě vrazí znova do, crafting table se znova vrazí do té matice kraftící a je z toho crafting station. A crafting station má tu výhodu, že když se do ní dají nějaké věci, tak když se od ní odpojím, tak oni z ní nevypadnou, ale zůstanou uvnitř na recept. A možná to vidí i ostatní hráči. Aha, u normálního to nejde? U klasického? No, u normálného ne. Tam se nepřipojí dva, nebo jak to? Nebo to nevidí ten tam druhý? To každý má jeden. To znamená, že když je například 100 lidí na multiplayery a všichni otvírají rovnaký crafting, tak každý si může vycraftit něco jiné. Aha, když to vůbec nevím. A když se vedle toho dá čestka, tak zobrazuje to obsah té čestky. Ale může to být jen ta malá, nemůže to být ta dvojitá. Aha. Takže tak, když je ta dvojitá, tak to zobrazuje jen jednu polovicu. Aha. Jo, teď mluvíme o tom crafting stationu, když se toho dotýká bedna, takže on vidí do té bedny. Takže nemusíte, pak vlezu do té crafting station a vedle je v podstatě vidět obsah té bedny a já můžu přímo z té bedny to dávat do té stationy. Nemusím to nejdřív z té bedny do sebe a pak ze sebe do craftingu. Takže to ušetří. Tak, uf. Tím jsme, doufám, vyčerpali zatím první mé chápání tady toho modování. A pojďme tinkerovat. Dobře, takže já ti teraz hodím nějaké sert bricky. Vypálené cihly bych to přeložil. No, ono to nie je tihla konkrétně, ale to je ten grout, čo sa dá do pece. Hej, máš to ukázať crafting divákom, že ako sa to robí? Skúsime, to znamená R, jo. Sice tady je to s cherry deskem, ale stačí pec asi. V peci ten grout vypálit, jo. A grout sa robí z kleju. Sa robí, ano, klej, písek a štěrk. Hodí dva grauty. A nebo 8 grautů tady v jiném ještě variantě. Dobré. Takže mám ty cihly. A urob teda z toho velké sirt bricky. Prostě tu velkou těhu, co se dá i položit. Znamená, dáš 4 do crafting table. Ano, nabídl. Ze všech 3 vzniknou. Jo? 3. Takže sirt brick mám. A dostal jsem hned Mighty Smelting, to je chytré.
Dostal jsem ten manuál na smeltování zároveň. Ty jo, finty. Jinak ten Tinker's Craft, když se člověk poprvé spawnuje, tak má automaticky knížku, kde je jakoby první návod na ten Tinker Craft, první kroky. Když tu knížku hodí do crafting table, tak z ní vznikne druhé vydání, které je pro pokročila, a ještě jednou třetí vydání, které je ještě o dalším, má jakoby další kapitoly postupně čím dál. To je taky třetí vydání. Hej, tohle, co máme, myslím, to třetí, že zároveň, jo, to je ten smelting potom. A docela dobře je to popsané, doporučuji si to pročíst. Takže, tak. Teraz tu knižku neotváraj ještě. Já ji mám těž, jsem si ho vykraftil, takže. A kde jdem postavit nějaké místo, budem potřebovat asi. No, takže prvé, čo bych začal. Počkej, já jsem někde zomrel, mal bych mít tu knižočku v čestke. Tu prvou, já ti budem diktovat pomocou něj. No, asi ne. Já jsem tam tu svoji taky, tu první dal, si myslím. No, rozmizla. Ještě bude v jiném, podívej se. Ale tu je, mám ju. Dobre, já svoju mám. Jo. Dobre, takže já jsem tu otvoril a ti budem teraz diktovat, že čo robiť. No. Takže otvor si svoju knižočku. Tu moji verzi, tu Shadow teda. Ne, svoji, tu první teda. Tu materiál z MDU. Dostal achievement, aby to v podstatě zjistilo, že jako keby začal. Jo. Otvor a hned zavři, takže on ti bude posadit na nič teraz, já ti budem diktovat, jo, čo robit. No, otvoril jsem, achievement sice žádný nenaskočil, neviděl jsem teda, ale nevím. Tak asi si to už otvoril někdy. Může být, kdo ví, no. Jo, no, tak dobré. Chceš jít zpátky, nebo jak? Ne, no, tak teraz, no. Prvé, čo by som také urobil, tak by si mal urobiť stencil table. No. Tak, to že urob si blank pattern, to sa rovná... Dva ty a dvě tyčky, nebo tak něco. Dvě tyčky a dvě dosky. Tyčky nemám, takže ty si z toho udělám. Počkej, urob si ještě jeden blank pattern, budeme jich potřebovat viacej. Dobře, počkej, teď mám... Jo, to jsi mi hodil, dobře. Takže dva ty blank patterny. Takže takhle se rozmístí, dvě bedny, dvě tyčky do kříže. A raz, dva. To je vlastně jako prázdný plánek v podstatě. Prázdný papír na plánek teprve. No, mám. Tak, dělej si urob ten stencil table, to se rovná doska plus ten pattern. Stačí všechno v tom malém zatím ve mně, přímo. V tom malém. Doska plus pattern, hej, vznikne stencil table, mám. Ten pohož například. Nedáme si ho dovnitř někam? Někam sem. Kde skáčem. Hej. Dobře. Tak. Jak budeme potřebovat... Čo budeme potřebovat? Part crafter, to se rovná tento veliký, plus stencil, či jasně pattern. Takže blank pattern plus dřevo. Aha, ne, šikmo, nad sebe taky ne, vedle sebe taky ne. Teď jo, takže papír jsem musel nad to dřevo. Je to sem vedle. Part builder, ok. Tak. Mre. To jsou různé chytré stoly, které postupně pracují s těma plánama, no. Teraz pattern chest budeme potřebovat, to se rovná čestka plus. Urob si další tě patterny, dva a čestku. Čestku. Obyčejnou malou jednu. Tak a patterny, takže na tyčky to musím, kolik patternů nebo co? Kolik se vám dá? Když máš čestku, tak kolik už on to vyjde? Hej, to znamená dva. Teraz daj jeden pattern, jeden pattern plus čestku. Pattern plus čestka, pattern čest, ano, vznikla. Daj zase vedle toho part buildera. Jo. A teraz, když otvoriš ten part builder, tak vidíš tu čestku. Jo, tady je to čestka. Je ten stolček, je z toho modu. Ten crafting. Áno, stolček. Áno, hej. To je taký vtipre, som ti hovoril, ako to ukladať za seba. Co? Takže, no, aj preto som ti hovoril, že ako to máš ukladať za seba. Jo, tak, aby to bolo pripojené tá bedna k tomu, jasné, no. A ešte musím ísť po jedno drevo, urob si crafting, plus na to daj pattern. Crafting obyčejný, nebo crafting stolík, ten nový? Crafting obyčejný. A tu je ještě jedna miska. Jo, ještě jedno dřevo, tady díky.
Až to spočítáme, dobře. Takže ten a nad něj. A mám tool station, jo? Mhm. A tu dám. No, ten z daj. Z které strany je to sem. Podstatné. Tam, kde skáčeš? Mhm. Tak je tam. Tak, uvnitř teraz to vypadá, aha. Teraz potřebovat, vlastně. Ten tool station vezmi. Bubus. Hned si ho vylepšíme. Aha. MP689. Tady vlastně vytváříme, jsem to pochopil, takovou jako výrobní linku těch jednotlivých zařízení, těch stolů, kde se postupně bude. Já ti hodím teraz železo a urob z toho iron bloky, kolko jde. Tak mali by být 4. To musím tady. Nebo mám tu craft? Nemám crafting tady. Iron bloky. Hej, 4 vyšly. No. No a teraz... Jaký má klobouk barevný. Plajdo, no. Daj do toho wow. Craftingu. No, kterého? Do velkého, myslím. Velkého craft... Aha. V domčeku, sorry. Počkej, v domčeku, ok. Uh-huh. No. A teraz daj nasledující vzor, já ho tam usporiadám. Daj tam prostě ti iron bloky, stolček a tie briky. Iron block, stolček a briky. A nespěchej, nech to chvíli si prohlídnout. Tak. Briky nahoru, stolík doprostřed a nožky má železné. OK, a vznikne tool forge, to je nějaká kovárna na nástroje. Mm-hmm, vezmu taká to, jo? Vyvršená. Beru to, nebo vem to ty a dej to, kam to patří. No, to je jedno. Ty. Dobré. A venku někde asi? Mm-hmm. Tu, kde byl, kde to ukazujem. Jo. Dobré. Jak to vypadá uvnitř, tak. Fíha, složitě. No. Máš ještě nějaké paterny? Ne. Tak urob, koľko ide? Urobíme... Ja si zase trošku zachrumkám mezi tým. Inak, hej, inak tady ta nábojnice, co tam většině je v těch, tak to je jako error, prostě to tam je. Mm-hmm. Furt, abyste věděli, vážení televizní diváci. Tak. Skôr YouTube-ový. Hej. Ups, zašpnul jsem si mikrofon. Tak, ještě... No čo, namiesto chleba s maslom a mikrofon s maslom. To bude dneska mastné. Tak, máme 5 paternů a 2 styky zbyly. Stencilu teda, tak. Česky by to bylo asi pauzovací papír. Pauzák. Daj to do stencil table. Stencil table, to je tady ta. Vložím to dovnitř a tady se dá vybírat, jaké chci, na co chci plánek vlastně, podle Next Pattern. A na co chci plánek vymyslet. Počkej, posouvej. Jo, vidíš to. Ty to vidíš taky, jo? Uh-huh. Rychleji, pomaleji. Sekunda, ještě nie. Já teraz nepozerám, já jenom nastavujem věcičku, takže... Tak tady je například... Když to, aby jsme věděli, o co jde, tak to je například ostří dýky, návod na ostří dýky by vznikl, nebo hlava dláta majzlíku. Tak, já jsem si kraftil tu střednu knížku, tu červenou. Už ji vidím Máš tady, hej. A já ti teraz povím, co budeš potřebovat. Takže hledá aj hammer hit. OK. Hammer head. Jo, hlava kladiva. Teď ještě vidět, jak to vypadá. To musím přejíždět myší. To bude hammerhead pattern, jo. Mm-hmm. No, mám vyrobit, jo? Mm-hmm. Materiál kost 8, tak no. Potom hledaj large plate. Large plate? To je taky creeper velký. Jo, ten už tam byl. A musí to být large, ale je tam klasický plate, ale toto je aha, large. Aha. Large plate pattern, ano. Vyrobím. A potom... Toughrod pattern. Kdo? Tough. Jo, odol na držadlo nebo tak něco. Toughrod. To je kladivo. Fletching. Arrowhead. Tohle. Toughrod pattern. Ale tough.
Je tam, on treba pohľadať. Hej, Swordblade. Mělo by to vypadat jako nějaký knife blade pattern, to je ten chisel. Taugrot pattern mám. Vyrobím, no. Máme. Tak teraz ti hodím asi, no počkať, budeme ještě jeden tak potřebovat, cobblestone. Mám cobblestone 23 u sebe, když tak. No tak to je málo. Aha. Hodím ti dva staky teraz. Brož. Mám, nemám, mám. Tak teraz otvor ten tool forge. Ano. Zvoľ vľavo kladivo, to je hneď to prvé. To prvé s kvadlinou? To vedľa. To vedľa, že jo. Ano, hammer. No, tady je krátké vysvětlivky vpravo, co to dělá a tak, co to umí. A teraz som daj, počkej vlastně. A teď mám tady, potřebujeme dvakrát, co? Part builderu, daj najprv. Stencil part, ano. Daj dolů, do toho blok, tam, kde je ten blok, ten pattern. Libovolný zatím postupně. A teď dolů, ne kde je cihla, ale kde je ten blok, jo? Ano. A teraz tam, kde je ten blok, tak ano. Tam daj ten cobblestone. OK. Tam je něco, počkej, já se jenom podívám, abych to pochopil. Place pattern, jasně. Ten tam dám. Teď tady jsou ty, ano, to se pak příště vysvětlí. A vyber tě dva hammer. Jak se dozvím, kolik to toho sežere, toho cobblestone? Tam píše, že má materiál cost 8. Jo, bylo předtím, jo, u toho je to, u toho plánku, hej, takže 8 stounů mi to sebere, jo. Takže máme hlavu kladiva, jeden kamenou, dva ty... Ještě urobej mě. Jo, dvě kladiva, ok, dá se to stakovat, dá. Položím ten cobblestone. Ještě přidám. Tak, teraz nerob už kladiva, ale daj jiný pattern. Hej, třeba to creepera. To je dvakrát. Počkej, já se brej sot pozřím. Pozdě. No, creepera. Čtyřikrát, že? On tam byl dvakrát, já tak jsem si to teď dvakrát uvědomil. Dvakrát pro jedného. A potom ještě dvakrát tou grot. Pre, jako pro oboch. Jo. Takže jeden v podstatě. Dvakrát. Co? Dvakrát. Tou grot. No, jo. Tak, dobre. No. Teraz tě patrně najdou tady pattern česky. Tam to vidíš. Jo. Tam si je schováme do budoucna. I ten prázdný tam dám. Nedám. Aha, prázdné tam nejdou dát, ty se musí jinde skladovat. Asi. No. Jo. Teda se do toho tool forge, klikni na hammer a už tam naukladaj ti je jo. Stoneové. Tak, já vidím takisto, co robíš a už si vyberím. A máme hammer. Jo, já si vezmu druhý. Tak. A on rozbíjí. A jdeme kam tady dolů do té, jenom si ho nachystám. Začneme kompat branch mine, to je super nástroj na branch mining. Aha. Ale nachystaj si klasický kompat, že to nevykope všetko. Jo. No, jsme na 41. Co to nevykope? Fuh. No on to kope tak, že v podstatě, aby to vykopalo přibližné hodnoty, aby to si nemusel kopat například 3 hodiny, tak to vykope len to, čo ako by aj v skutočnosti vykopalo, ale nevykope to preto, aby tě nezdržovalo zasa. Cože? Kope to 3x3, to vidím. Ale, a co, nevykope štěrk, tak jo? Tak to kope len to, no. Čo vykope v také isté rychlosti ako to, na čo si ukázal. Znamená, že keď ukážeš na stone, tak to vykope len to, čo má podobnú rýchlosť vykopania ako stone. Aha. Když teda teďka tady kopnu do toho osmia, neskazím něco, môžu to skúsiť na osmiu? No, osmium sa dá kopať ironovým, takže môžeš. Aha. No ale my máme koblový, ne? Takže no ale kope to, to ako iron. Je tam trošku lebo viacej. Aha, tak ja to skúsim. Bude to chvíľku trvať. Aha. Hej, a je to. Teďka zničím schody asi celé, to je blbost tímhle kopat, aha. No, to je cool. A je tu pin. Aha, zrovna jsem chtěl, jsem chtěl dát torčku zrovna. Vlastně nechaj, nech to unikne, nebo to bude boom. Bude, kde? Tam, aha. Uvidíme za chvilku. Boom nebo požár? Požár, myslím, ne? To nebouchá. Nevím, pojď sem ku mně. No, tady už. Pro istotu. Tak se kopem, no, teď jsem to chtěl udělat, rychle se ukopem pryč. To je dobré, na, už to hoří, no, takže jenom hoří, ne, nebouchá. Tak
takhle to vypadá, když hoří plyn. No, já jsme mali i ukážku naživo. A vidíte, už je dym. O mě to zničilo. Aha, dym taky vlastně, ano. Takže zábavy z plyny. Ten hammer je slušný. Jak dlouho to vydrží? Má to 100 použití. Dá se to enchantovat třeba? Nie. Ale jsou na to také enchanty speciálne. Aha. Se to enchantuje klasicky v enchanting stolčku, ale trošku jinak. A obecně nějaké ty jiné modové věci se dají enchantovat klasicky? Asi žádné? Mali by se dát některé. Zas nějaký, co to tam bylo uhlí asi, že tam z toho jde nějaký prach? Aha. Asi. Kde jsme? Máš torčky? Jsme, ještě mám 25 jsme. Mm-hmm. Já mám dát? Není tu někde něco plynového radši? Dobré. Co to tu je? To je nafta? Ropa. Nebo? Jo. Já mám asi zase vyplý ten, že mi to neukazuje. Ty tušíš tu klávesu? Aby to ukazovalo ty nula. Likvidy? Jo. Ne, numerická nula, jasně. Mm-hmm. A vajla? Jo. Ano. Liquids visible, takže to mám. A bloky? Sneak toggle blocks. Takže to prvé. Show hide vajla, visible. To mi to totiž ukazuje, ale neukazuje ty, no. Ukazuje to bloky. Já jsem se zlakoval, že to jsou diamanty, skoro jsem teraz. A to bylo tekonium, to vyzerá jako diamant. Kde jsi? Někde při Lavovom jazírku. A vím tu redstony. Tady vidím taky něco Ruby Ore, aha, to je ten rubín. Esence Berry Bush, mám ho vzít? Když chceš. Já nevím, to je ten XPčkový, nebo co to je? Essence Berry, to, počkej. Essence Berry, to je XPčkový, hej, dober. Wow, kolko je ory tu. Kde jsi, ty jsi někde tady, já tu dám zatím torčky. Já to koupím Branch Mine. Hej, rubínu spousta. Dali se studovat na stroje nějaké? To je jakový diamantová věc, to by mohlo být rubín, jo? Nevím, nejsem si jistý. A je to nějaký další hnusný plyn? Vůbec nevím, kde jsi zatím. Jej, to je Red Gas. Ten jsem zkoušel v kreativu, no. Ten jsem zapaloval. Hoří, nebouchá, pokud vím. A je těžší než vzduch. Do té ropy můžu vlézt? Udělá mi to něco, když jako se v ní neutopím vyloženě? Budeš níž nevidět, no, nevidět. Ako když budeš na mě 100 roků, tak se utopíš, ale... Hej, jako no, jako voda, ale to jo. A s ohněm nějak opatrně kolem toho, nebo jak to funguje? Ono začne horět jako klasicky, například keď flinten stylem zapališ nederaka, tak. Aha. To asi nechcem. Jo, tady si dolů, jasně, už tě vidím. Teda máš vidím. Máš pokopat ořečka, oba jich tu hodně. Já to tu dosvěcuju. To si ty, teď jsem se lekl, že creeper, ty jo. Fu. Fu, ale bylo mi podezřelé, že nebouchlo ještě, že to bylo moc rychle. To byl ten, aha, tekmonium. Creeper čokope. Místo, aby ničil, tak staví. Creeper se dal na pokání. S tím to nevykopeš. Aha. Můžeš klasickým, lebo to... Já se nevykope to všetko úplně. A jinak stejná varianta, ale se železem, kdybychom použili, tak to je to, jo? Tak bude železný ten. Ale musíme se nejprve urobit jednu vecičku, kterou tady jsem vylepšil. Tady je ten red plyn. Já bych ho zapálil, já bych ho risknul. Ať nezavazí. Jinak, daj si vedle toho kladiva torčky. Mám. A keď teraz zhodou okolností. Doprava, ako tak myslím. Cože? Od kladiva. Doprava od kladiva. Doprava to mám, ano. A teraz keď ťukneš s tým kladivom niekde, napríklad sem, ale nie tam do toho plynu, aby to nebuchlo. No. Tak jsem to měl celou dobu, si myslím, právě. A nedělal to žádné. Ťukni pravím. Jo, pravím. Aha. Aha. Taká finta na uľahšenie. Položíš torčku. Položíš stále ten blok, čo máš vedľa. Hej, ja som teraz tak klikol a pozeral, že prečo mi to použilo gravel, hej. Aha. Teraz mám napadlo, že tam je taká... To je cool, takže rozbíjíš a hned stavíš, když tak, to je dobré. Já teď nevím, co s tím můžu kopat a co ne právě. No o to, čo to nevykope, tak to nevykope, víš? Jo, ale nepřijdu o něco, že bych to vykopal a nedostal pak z toho tu rudu. Tak to můžu, dobře, tak já budu kopat, co vidím. Ještě bych tě poprosil, skoč hore, prosím tě po... Vodu, co? Stolček.
Alebo vieš čo, ja po neho skočím, alebo ten krumpáč sa mi už rozbil, vieš. A keď ja keď tam nahážem napríklad 8 cobblestone alebo 10 sa mi zdá, tak si ho môžem opraviť. OK, tak ja budu zatím tady kopat. Aj tebe sa teraz počase rozbije, alebo on to berie vlastne 9 damage, ne? Ako keby 9 blokov si zničil. Ja, myslíš proste... to kladivo teď, nebo... Uh-huh. Ono to vydrží, sa mi zdá, ako tam hovoríš 100 blokov alebo tak. Hej. Takže keď vykopeš 100 blokov, tak vtedy to proste dojde. Wow, super, že kopeme takto baňu. On sa ten plyn zasekol pri torčke a nechce ísť hore, vieš, lebo nabúral na torčku zo spodu. Zajímavé. A tým pádom nevybuchol, lebo sa po sa nedotýkal toho hore. Tam máme trošku zaplnenú oblasť, ale... Zajímavé. Torčka zadržela plyn. A co plyn a láva třeba? Neviem, to som ešte neskúšal. Tady som teď odkopal lávu totiž zrovna. Kde jsme? To už jsme v 8a úroveň, jasné. Mm-hmm. To už jsme moc... Brnčuješ taky na 10. ne? Úrovni nad lávou těsně. Nebo 11, 10, myslím. Brnčujem na 40. a na 10. Na 40. kvůli cobblestone a ironu a na 10. diamanty a tě také všetky možné mix. Kde jsi? Pořád tady, za rohem. Mm-hmm. To jsi to dal vtipně, no. Já to jdu zavřít tu lávu jednu. Teraz keď sem dám cobblestone, tam kde je ten redstone, a hore dám tak... Podívám se, no, počkej, teď si kde, jo, tady. Že dáš to kladivo a k němu dva cobblestone, jo, nebo jak to bylo? No, hore a dolů dáš cobblestone, a v podstatě vyberíš to lepší opravené už. Hej. Máš aj do jedného slotu cobblestone len, ale to je dosť na nič, pretože musíš potom sa toho 5-krát viac naklikať. Skúsim potom... Keď sa ti opraví kladivo, tak kope ho hodne pomalšie. Jo, i když je opravené, tak je pomalejší, jo? Mhm. A potom, keď ho používaš, tak sa ako keby zrýchli. Aha. Zajímavé. No ale evidentně tu teče ropa do lávy a není to žádný problém, takže to se asi nezapálí takhle. Nevím, mě zobsidionovalo to. To bych musel asi nějak pod to se podívat. Tady hned za rohem to vidíš, no. Jo, je pod tím obsidian, myslím, že tam vidím. No. Ukazuje mi to. Obsidian. Jo, aha, ten. Proto to nehorí. Ale s ropou som ešte nemal nikdy problém, takže... Hej. Neviem, prečo teraz kopeme na videu, ale dobre. Hej, no. Takže, co dál? Nebo ostatně můžeme asi skončit, už máme asi docela dost. Určitě no. Už máme přes 20 minut, takže já myslím, že předvedli jsme teda první Tinker cosi. A... Hej, Kinkers Construct. Takže se mějte. Ahoj.